Dámy a pánové, vážení diváci, já vás vítám u dalšího dílu našeho legendária, který pro vás vysíláme tady z toho našeho krásného improvizovaného studia. Mám dnes velkou čest a velkou radost, že můžu přivítat opravdu tři žijící legendy, velké legendy Kladenského divadla. Začnu netradičně, přestože jednou legendou je dáma, já začnu tady od pána, protože je to kvůli záběru, který si chci nechat. Takže prvním hostem, který dneska můžu představit, je herec, legendární herec muž, člověk, který si sám dokázal v lesích postavit chatu, aniž by si tam pozval řemeslníka, muž, který kdysi řídil Ultralight. Velice kdysi výkonný disident, což mu zůstalo možná dodnes, a člověk, který ještě dnes dokáže udělat stojku na hlavě, což jsem sám viděl, pan Jiří Vohanka. Těším mě. Tou kolegyní, kterou tady máme, další legendou tohoto divadla žijící, je jedna z nejoblíbenějších a nejúžasnějších hereček tohoto divadla, máma skupiny Monkey Business, naše milovaná divoška dodnes, Zuzana Mixová. A tímto záběrem jsem právě prozradil, že třetím hostem a legendou je člověk, herec, vynikající muzikant, skvělý přítel a kamarád a muž se srdcem hráče, pan Jan Kravka. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Všechny vás zdravím. Začnu od Jirky, protože my tady většinou klademe otázky a snažíme se zjistit, jako jaký je váš vztah, nebo jaký máš vztah ke Kladnu a ke Kladenskému divadlu. Což je vždycky na dlouhý době. Ale mě by spíš zajímalo, protože jsme v tom listopadu a přece jenom se nám tady jako byla nějaká revoluce před 31 lety. A já jsem se chtěl zeptat, protože ty jsi opravdu legendou tohoto divadla, protože ty jsi byl šéf stávkového výboru, vedl jsi tady tu revoluci, protože nevím, jestli všichni o tobě ví, že jsi byl opravdu, jak jsem řekl, jako opravdu výkonný disident, k čemu tě přivedly zřejmě rodinné věci, a ty, o kterých já se tady nebudu zmiňovat. Nicméně i paradox to, že ty jsi vlastně v roce 68, jestli se nepletu, začal studovat školu. A teď jsi se vlastně musel dopracovat celým tímhletím problémem, až si v 89. mohl zase tady s tím prásknout nějak. Tak jestli bys třeba o tom mohl něco říct. To vzniklo čirou náhodou, protože my jsme měli mít premiéru Mamzel Nituš ten večer a já s Ludou Brouskem jsme tam hráli ústřední postavy. A když jsme se dozvěděli o tom, že vlastně co se dělo v Praze a přijeli sem nějaký lidi a vysvětlovali nám, že bychom měli vstoupit do stávky, tak bylo vlastně na Tuldovi a na mě, abychom to lidem oznámili. Tak takhle jsme vlastně nenápadně do toho jako zabrousili. Takže my jsme to lidem řekli, že žádná premiéra nebude, ta byla 18. v sobotu měla být premiéra. Tak jsme jim řekli, že teda se omlouváme, ale že Nitušku musíme odložit z těch a těch důvodů. Reakce byly velmi, velmi rozdílné, protože samozřejmě premiéra, takže divadlo bylo plný papalášů, ale i normálních diváků a fandů divadla. A ti papaláši na nás docela pokřikovali i docela neslušný výrazy, ale to ještě šlo, horší to bylo pak v Boleslavi. A že my jsme v té době byli divadlo Kladno, Mladá Boleslav. No, a takže to byl takový začátek. Nějak jsem se projevil asi jako, že k těm lidem umím mluvit, takže mě o to pak požádali, abych to ještě zopakoval. Pak jsme jeli do Boleslavy, tam jsme vlastně druhý den, nebo a to bylo asi v neděli, tam měla být nějaká, to mělo být nějaký slavnostní představení, ve kterém měli vystupovat i amatéři k výročí, k nějakému výročí budovy divadla Mladý Boleslavy. Opět divadlo plný milicionářů a papalášů, ale i babiček a dědečků, kteří se přišli podívat na své děti. No a nám se podařilo přesvědčit ty lidi v zákulisí, že by bylo dobrý, kdyby to představení nebylo, i když chápeme, že se na ně hodně těšili. No a vystoupili jsme opět zase s Tulou a Honzou Civišem na jeviště. Všichni ostatní byli v hledišti jako kolegové.
a stáli takhle v těch uličkách napravo, nalevo. A bylo domluveno, že my teda přečteme tu petici, která v té době už existovala, a Honza Civiš, že začne zpívat hymnu. A to se skutečně odehrálo, akorát, že do toho ty milicionáři, co tam byli, tak tam vykřikovali, já nevím, jak můžu být teda autentický v tom projevu teďko. Normálně to řekně na tvrdost. No, jděte s tím uměním do... No. Umělci, no. Komedianti, a to, teď prostě se takhle píše. Vykřikovali a do toho Honza Civiš hrdě, to byl dramaturg tý době, hrdě sám, kde domov a teď některý lidi se přidávali do toho, se možná vyprdlem se na vás, my vám živíme, a takový to bylo opravdu ošklivý, ale ještě předtímhle, než se tohle odehrálo, tak jsme se nějak sešli tam v kanceláři a bylo rozhodnuto, že i mimo jiné taky, protože já na tom Kladně bydlím, že bych já měl být jakýmsi mluvčím toho stávkového výboru. Tím to začalo. A vlastně celá tahle naše činnost pak vyvrcholila tím, že my jsme tady to, že mě chtěli oddělat, jako to, že mě hlídali esembáci, to je všechno, jako to se fakt tady odehrálo. Jo. Čáňovi, který v té době byl ředitel divadla, jsem říkal, Čáňu, ty máš stejný auto jako já, ty vole, nenechávej ho tady, dej si ho někam jinam. Neudělal to, takže mu někdo propíchal gumy, jo, protože si mysleli, že to je moje auto. Jo. Já naštěstí jsem parkoval až tady prostě kousek dál, tam jo, to je jedno, tam byli u lázní, jsme říkali. No a čile jsme tady spolupracovali s místníma lidma, byli naprosto úžasní, naprosto fantastický lidi, všichni šli na ruku. A všechno vlastně směřovalo, aniž bychom tušili, do jedné velmi podstatné věci. A ta byla, když mě volal Saša Vondra, nebo nám vlastně do toho do divadla volali, ty mi ho dali. Osobně jsme se v životě nesetkali s tím člověkem. A říkal, hele, máme takovýhle problém. Havel má být prezident, nebo chtěli bychom, aby kandidoval na prezidenta. A my potřebujeme, protože Národní shromáždění, to jsou samí komunisti, pořád ještě v té době. My potřebujeme, aby pro ně zvedli ruku, a potřebujeme prostě nějakým způsobem dokumentovat, že dělnický lid, jo, za ním stojí. A máme dvě možnosti, Ostravu nebo Kladno, Rudý Kladno. A takže by bylo dobré, kdybychom my tady uspořádali nějakou manifestaci, že Ostrava je daleko a tolik času nemají, takže Kladno je ideální, kdybychom uspořádali nějakou manifestaci, kde by ten Havel k těm lidem promluvil. A řekl, není problém, zařídíme. No a teď nastala neuvěřitelná, o tom by byl film jak víno, teda to, kdyby někdo natočil film, tak to by bylo úžasné. To bylo o tom, že já jsem začal jako organizovat tu věc. První návrh byl můj, já jsem si vymyslel, že by bylo ideální, kdyby to bylo na Starém náměstí. A Havel mluvil z toho balkonu, ze kterého údajně mluvil Zápotocký, kdysi dávno. Jenomže to se samozřejmě těm místním papalášům nelíbilo v té době. Prostě, ne, neexistuje. Ale oni už jako nevěděli, jak se mají chovat, tak začali říkat tak, ale jasně, my to chápeme, ale tak co s letiště? Tam se vejde hodně lidí. A pan, ne, s letiště to není ideální. My potřebujeme ve městě, aby to bylo. Tak jo, dobře, tak pak přišli s návrhem, že by to mohlo být na Sítní. A pan, to je geniální nápad. Jo, proti Kokosu. A vedle, tam stál Lenin, takže vedle Lenina postavíme Havla a on těm lidem tam u toho komunistického kostela bude mluvit. Jo, to je ideální. Ne, my chceme, aby to bylo tam na balkonu na Starém náměstí. Ale tam se tolik lidí nevejde a potom, no prostě tisíce problémů. A teď mi nadiktovali, co všechno musí být. Já jsem kamkoliv jsem zavolal, všichni nám šli na ruku a jsem říkal, to není problém, zařídíme. A teď vlastně v den, kdy se to mělo jako už odehrávat, tak jsem dostal informaci, že oni tam zašli malovat. Oni mě říkali, a volali, jo. Říkali, my nemůžeme, helejte, my bychom opravdu rádi, ale my nemůžeme, protože my tam zrovna děláme rekonstrukci té místnosti. A přece nemůžeme chtít, aby pan Havel chodil kolem štaflí tam nějakých. A jsem říkal, helejte, s tím si nalámejte hlavu. Já to zařídím jinak. Já zavolám do Poldovky, kluci přivezou
tu vysokozdvižnou plošinu, my se na ní postavíme, oni nás vyzdvihnou na ten balkón a my přelezeme na balkón a budeme mluvit a já těm lidem prostě vysvětlím, že vy prostě malujete, takže neexistuje jiná možnost, než prostě na ten balkón vylez touhle cestou. No. Najednou všecko šlo a pak mě volal Ivan Lehký, který v té době byl zvukařem tady a říkal mi, ty vole, průser, vám, co je za průser? Oni odstřihli veškerý spojení, jako nemáme zvuk, nejsme nazvučení. To mělo jít jako do města, jo? A jsem říkal, no tak to nějak... Nakonec jsme to prostě dali dohromady, nakonec on to spravil. A pak jsem dostal poslední informaci. Papaláši se zbláznili a chystají se jet z Havla uvítat. A oni opravdu vzali kytku a jeli k lidičům, že Havla uvítají. Jako opravdu bláznivý, jo. A jako tady to nebylo jednoduchý. My jsme s Milošem Horanským, já jsem moc jako na ty besedy nechodil, jo. Byl jsem dvakrát a ve obou případech jsem málem dostal do držky, jo. Byl jsem tady ve Švermově, tam byla kantýna, tak v té kantýně jsme těm horníkům vysvětlovali, o co jde, a oni říkali, chceš přes hubu. No a opravdu to bylo, jako, nebylo to jako jednoduché. A v Tuchlovicích, jo, v Tuchlovicích nás málem s Horanským vyhodili z okna, tam jako málem byla třetí defenestrace, jo, jako, v Česku. Jo, bylo to opravdu ošklivý, ale ta situace, která byla vlastně pak už v té době, kdy Havel vlastně ten den přijel, to ještě bylo jedna věc. Já jsem jsem ukecaný. To nevadí, povídej. Jsi legenda, ne? Tak povídej. Ne, ještě jedna věc, protože já jsem volal do toho Špalíčku a říkal jsem, prosím vás, máme problém. Ty papaláši, který nám celou dobu tady házejí klacky pod nohy, se najednou rozhodli, že vás půjdou uvítat, jo. A budou na vás čekat u Lidic, tak oni to samozřejmě objížděli. A teď vlastně my jsme celou dobu vytvářeli dvojí plán, jeden oficiální a jeden takovej, jako, který vědělo jenom pár lidí. Jo? Sice kde se s Havlem setkáme a tak. Takže on přijel tady na dramaturgii, jsou z toho krásné fotky, tam jsme si probrali, jak to bude, ale oficiálně jsme měli vlastně přijíždět od domu oddechu bývalýho, tou šikmou kolem jeho moro na starý náměstí, tou ulicí nahoru, ale fakticky jsme šli pěšky od divadla kolem pošty a tou uličkou na to starý náměstí. A teď jsme šli, to je jaký krásná fotka, já jsem šel s Havlem, celou dobu jsme to nějak probírali, mimochodem měl jsem ještě jednoho chlapa, který byl v kontrarozvědce a který mi celou dobu říkal, s tímhle se nebav, to je stebak. A tohle, ten mi prostě pořád dával tyhle takové ty základní informace. Komu mám věřit a komu nemám věřit a tak. A přicházeli jsme, ten tam stojí s námi právě na té fotce. Nebo je tam zaznamenané, jak jdeme. A teď jdeme a já, tam všichni čuměli směrem na to náměstí. A já jsem k ním přicházel a říkal jsem, pánové, prosím vás, byli byste hodný, my potřebujeme na to náměstí. Ty vole, to by mu říct každý, co myslíš, že tady stojíme, ne? My tady tak... Čekáme na Havla, ty. Čekáme na Havla, co? Jo! A teď prostě tak se říkal, ty Havel! A teď se začali tak jako rozestupovat. A my jsme procházeli tím davem, ty lidi nás plácali po ramenou a no bylo to byl fakt ten nejsilnější zážitek mýho života. Paný, no. Tak určitě by se o tom dalo vzpomínat, ještě ne, hodiny a hodiny, spolu. Máme nějakou metra. Já ještě jednu jako otázku, nebo... Ještě, že netočíme na materiál. Můžeš to vystříhat. Ty jsi vlastně byl 19 let tady v angažmá, jestli se nepletu. Nebo i díl dokonce. Ale ty jsi tady bydlel teda. Jo, já jsem byl jeden z mála, kdo tady bydlel. A pak si vlastně odechal, a teďka vlastně, když to vemu, tak... plus, mínus, po nějakých 28, 29 letech si se vrátil zpátky na Prkna teď. Jo, jo, je to úžasný zážitek, akorát mě trošku mrzelo, že jsme to hráli jenom 3x, jo.
think I'm dead? Is it a bed? Is it a plane? Is it a twister? Sali, pár slov a věd, vdali vidím listonoše, nesem mladý svět. Byl zdej věc, byl zdej věc, byl zdej věc, zapůsobil radníku mou. Tak dej mi, Sali, pár cených rad, co dělat mám, když mou dívku zpát. Byl zdej věc, byl zdej věc, byl zdej věc, zapůsobil na lásku mou. Sali, když je život těžký, orý vozí domů autem, já jí vodil pěšky. Byl zdej věc, byl zdej věc, byl zdej věc, zapůsobil na lásku mou. Já! Sali, že láska je kov, pro tuhle lásku já nemám slov. Byl zdej věc, byl zdej věc, byl zdej věc, zapůsobil na lásku mou. Sám nevím jak dál, tak ti píšu, Sali, poraď nebo zapomenu, že jsme se kdy psali. Byl zdej věc, yeah, byl zdej věc. Plapempum. O, neříkej mi ne, neříkej mi ne, jsem dávno v moci tvé. Tak neříkej mi ne, radu mi dej na celou stránku, porecali nebo zruším předplatné. A teď se strašně těším, že to bude znovu, no. No, že ve skvěle udělané inscenaci samozřejmě, která je divácky teda velice jako oblíbená, jak umřít na rock and roll. No, jaký to bylo, jako se takhle vrátit po těch letech jako na ty pěkné? No, je to silný zážitek. Samozřejmě, tak to bylo moje první angažmá. Já jsem tady někdo, ten kluk z Mladý Boleslavy, takový ten mladý, ano, jak se jmenoval, tak ten mi udělal seznam představení, který jsem tady... Jak? Jirka Novotný. Novotný. A... Já jsem zjistil, že jsem tady odehrál asi 120 titulů, jo. To bylo prostě šílený. Jako když jsem nastoupil ve 72. tak já jsem sem nastoupoval za Petra Olivu. No, já jsem měl nějaký nabídky ještě jiný, jo. Ale pak jsem si říkal, Fíjovi jsem byl zabouklej do jedné docela známý hvězdy. A se mi nechtěla, ta byla v Praze a se mi nechtělo z Prahy. Tak jsem si říkal, tak já půjdu za Dohnalem, který v té době tady byl uměleckým šéfem, ale on byl zároveň uměleckým šéfem v Národním divadle.
A já jsem tam za ním přišel, tam, dobrý den, já jsem Jirka Vohanka a já bych se vás chtěl zeptat, jestli byste náhodou neměl pro mě angažmá jako na Vinohrad, nakladně, ale já koukám na Honzu, tak mi napadne Vinohrad. No, no, no. Bylo to 50 na 50, já jsem chtěl, oni ne. A on se tak, no jasně, že měl, takhle mi odpověděl. Já jsem s tobou úplně nevětlý, když já tě znám, já jsem ho zval jakože na představení, když já tě znám, on točíš, já jsem dělal u Moskalíka v té babičce, jsem dělal Jakuba Mílu. A on ho hrál v té Čápově babičce, co se točila za války, nebo těsně před válkou, no, nebo nějaký době. No. Takže samozřejmě prostě koukal na kluka, který hraje stejnou roli, jako jsem hrál já, jako tenkrát. Jo. A já jsem z toho byl úplně hotový, akorát mě mrzelo, že jsem teda neřekl v Národní divadlo, mohlo to vyjít jako líp. A on mi prostě odpověděl tak pozitivně, že jako skvělý, že já jsem se slovy naskladanou vstoupil do skříně. Tam jako jsem se prostě spletl, byl jsem úplně vyřízený. A nastoupil jsem se, vím, že první roli jsem dělal Cassia v Otelovi, Jirka Vala tady hrál Otela. Já jsem to hrál taky. Ty jsi v tom hrál taky? Já jsem hrál Cassia. No, ale jsi ne, hrál když... Já jsem hrál Cassia no, taky. Proto. A... Ale u Taranta. U Taranta, no. A já to tenkrát dělal na dvě zkoušky, ale. Uh-huh. Jako na záskok. A vím, že když jsem obhajoval diplomovou práci, tak jsem říkal, že dneska mám tu jako druhou generálku na to, že vystupuji. A oni mi říkají, no tak pane kolego, my tam říkají, pane kolego, zkoušej, to musíte to. A pustili mi, jako žádná extra těžká obhajoba nebyla, jo. To strašně fajn. No a pak jsem tady hrál prostě jak blázen, no, že Zuzkovi. Ráno zjíš kuchyni a roším už nezaspaní. Pak máme do hlavy nad chavou snízení. Tak se jen hádej, nikdo tě nebrání. Raz, dva, tři, rána go! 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 Proč se takuješ do mě, já jsem tvůj protipol. Máš ty šaty, co mývaly svůj švih. Kýně se natřásala v nich. No co chceš, ale připrav se na můj smích. Raz, dva, tři, rána, go! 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 Proč se trefuješ do mě, já jsem tvůj protipol. Za slovo beru dítě tvých márchy. Je to divné, že ještě pořád si můj ty. Děláš, jako by si se mnou nikdy nežila. A zbytečné hádky vážíš na kila. Cílů je víc, jen kdyby se strefila. Raz, dva, tři, rána, go!
svírá tvář, jak růže tenký plás. Vše začíná mě zát, jak pozdní mráz. Vrázky mé, jak kruté hedvábí, dál chodí domem zklamání. Tak já teda se tady vrhnu na Zuzku, protože to, ty jsi vlastně žena, která někde na těle musí mít vypálený inventární číslo tohohle divadla, protože jsi tady strávila celý snad herecký život. No. Takže jako jediné, co mě třeba, jako když jsi vlastně skončila, vlastně, protože ty si taky máš návraty, že jsi jednu dobu, když nás tady začali likvidovat, tak jsi skončila vlastně a Jarda tě přivedl zpátky před těma 5 lety. Ano. Ty jsi s tomu trošku bránila. Hodně jsem se tomu pak bránila. Pak se strašně bránila tomu, když babička vyšla na obsazení. No. Oni by dělali takový věci. Dneska chodíš hrdě střele na Jankovačku, vodák je na tebe. Tak povídej. Ne, já jsem to nevěděla, že ty jsi tady byl 72, já jsem nastoupila 78. No vy jste museli 78. přece spolu hrát, ne? No samozřejmě. No my jsme moc hráli spolu. To byl, Jirka byl můj první jako partner jevištní. Jo, a v čem to bylo? Periferii, ne? To bylo až potom. To bylo potom. Já jsem tady, a to jsem tady ještě nebyla v angažmá, ale já jsem tady hrála Marišu. A ty jsi mi hrál Franska. A ty si to nepamatuješ. Ty si to nepamatuju. Ježišmarja, no je fakt, že já jsem to hrála asi, nevím, 2x, 3x a pak jsem o tom psala diplomku. A pak teprve mě pan Charvát vzal jako do angažmá a já ho no asi půl roku jsem ho platonicky milovala, než přišel Brousek, že jo. A teď jsi mě teda opravdu ranil, že byl Brousek. Ale to nevím. No ale pak ne, jsme právě jako, hráli ale velkou, to bylo velký jako pěkný na jevišti, ta periférie, že jo. Potom hlavně mě se hlavně vybavuje prostě s Čuldou, jak jste dělali Voskovce Vericha, že jo. Katablázen, no, jo, Těžká Barbora a to bylo právě, už se to blížilo k tomu 80. My jsme dělali Katablázna. No, nejdřív. A ten byl asi 3 roky předtím. Ano. A ten byl strašně populární. Strašně jako tady v nakladně to lidi žrali. No tam lidi četli mezi řádky hlavně, že jo. To no, už, to bylo to už prostě byla ta atmosféra taková nachýlená. A to no, ale hlavně jsme dělali spoustu mimo divadelních aktivit, že jo? Mimo inscenačních. Mimo, ale přesně tak, pak to ustálo a pak to za svojky zase to, se to mohli no vidět. Ne, mně se, víš, co se mi vybaví. A teď, co my bychom dělali teď, listopad, touhle dobou před 35 lety? Já vím, vánoční besídku. Přesně Clown tak, Pipo. A on dělal Clown Pipo. A to bylo vždycky, jako to vlastně celý akce. Rok jsme se těšili na toho Mikuláše, kdy Jirka vymyslel vždycky nějakou koncepci a on jako hlavní postava, ne Mikuláš, ale Clown Pipo, přišel a obdarovával děti a těšil, nakonec přišel i Mikuláš, jo, to byl většinou Polívka, nebo kdo to dělal. No. No ale my jsme to měli vždycky nějak tematicky zaměřený přece. No, jo. Že já si, to bylo Ondrovi, já nevím, takových 5-6 let a bylo to, byli jsme všichni modrý a měli jsme bílé čepičky. A byli jsme všichni šmoulové. Já jsem doma vařila modrý puding, teď jsem si říkal, že ty děti, jsem tam dala potravinářský barvy, vojil z 5 litrů mlíka. Dali jsme těm dětem takový ty mističky a děti, je, modrý puding, teď to do sebe ládovala. A říkali, ježiš, pak mě budou volat maminky, že dětem špatně. Ale Zuzko, pamatuj si, poslední akce Clowna Pipa byla na letišti.
Ano, ano. Ty jsi dělala, ty jsi dělala ježibabu v Nanoji. Já jsem, no a pak tam děti dostali astmatický záchvaty, protože tam byla velká kupka sena, že jo, a Clown Pipo řekl, tak děti. Hele, ale představ si, jak to bylo, jo. Já jsem byl domluvený, že oni ten autobus s těma dětma, nikdo nevěděl, to vědělo jen pár lidí, že je velký překvapení a ten autobus, že přijede na Slánský letiště v tolik a v tolik hodin. Já v té době měl motorový rogalo, byl jsem oblečený jako Clown Pipo s nosem prostě a já jsem 10 minut předtím odstartoval a odletěl jsem od toho Slánského letiště. Načež on, pan Hajs, řidič, s autobusem divadelním přijel na letiště a jel po té dlouhé hraně toho letiště a vezl tam ty děti a teď furt šuměli, tam nic nebylo. A nic, nikde nic. Protože ta další akce se odehrávala potom dál až v lese. Všichni byli skovaní a když já už jsem ten autobus viděl, tak jsem se stoupil dolů a asi v metrový výšce, protože já jsem perfektně uměl na tom lítat, tak si v metrový vejšce nad tím letištěm jsem jel vedle toho autobusu a kynul jsem jako Clown Pipo těm dětem. Anděl. A ty děti se totiž úplně zblázily najednou, jo, protože Clown Pipo přiletěl. Teď oni zastavili, já jsem přistal. Já si pamatuju, že mě tam normálně vzali na ramena, nosil mě, já jsem si připadal jak Blériot. To bylo úžasné. Hezký. Pak jsme měli obrovskou akci tam právě na Božáku, tam se říká na Božáku, tam ty děti chodili po lese a tak. A pak jsem se s nima rozloučil, oni sedli do autobusu, já jsem se do rogala nastartoval. A odletěl jsem pryč a tím skončil Pipo, tím pak už žádná no, ano, protože to už nemohlo nic být víc. Víc už nemohlo. Tak byl taky, že jste nějak přijeli, u Výtopny jsme to dělali v Kočáru a to byli Indiáni. Jeden kolega, který byl přesně na KSČ, dělal rudýho gentlemana. Ano. Ano, stranická organizace se účastnila mikulášský na dílky. No my jsme to měli jako akce se SSM, že jo, všechno no, tohle. No ale to bylo jsme to strašně, získávali na to nějaký rozpočet. A teď vlastně napadlo, Donzi, ty jsi vlastně se potkal s Jirkou až teď, nebo vy jste se nepotkali, ale po revoluci. Tak s tátou samozřejmě se Jirka potkal v najvišti, ale já díky tomu, že jsem nastoupil do Lampionu v 90. roce, právě na Staré náměstí starosty Pavla, tenkrát ještě Středočeské loutkové divadlo, a tenkrát ještě bylo tak, že se jezdilo na zkoušky autobusem z Prahy a tam a zpátky. No, takže myslím, jako občas jsem se domluvil s tátou, že jsem měl třeba zkoušku a ne do dvou hodin, jako, a takže jsem se běhnul sem a koukal jsem tady skrz šály, až to rozkoušej a pak jsem se svez autobusem s nima do Prahy, protože jak bych musel bych tou linkou, že jo, takže jsem je tam vídal, já jsem se s nima moc neto, protože oni byli hrozně chytrý všichni a oni jako mluvili. Ne, ale tak oni mluvili pořád jako o divadle a o tom svém divadle, který zrovna tvořili, tak já jsem tam s nějakou zlatovláskou asi těžko mohl konkurovat, že jo, jako tak vždycky jsem jim hrozně záviděl, jak vlastně vědí toho hrozně moc a o tom divadle a jako hloubavě to vždycky řešili v tom autobuse a tak to bylo pěkný, no. No jak ty jsi tam dodal, promiň, já ti fušu, jak jsi dodal v Lampionu? 6 let. No a pak jsi přešel. V 96. jsem plynule přešel do Činohry. A no, jsem, jo, to byl Zvoník. To byl do Zvoníka, no. Já už jsem měl nastoupit v červnu, ale nastoupil jsem až v září do Zvoníka. No. Tam jsme my vlastně spolu poprvé hráli manžele. Pamatuješ se? Ty se taky nepamatuješ. Ale opravdu, vy si nic nepamatujete. Já mám... já jsem nejstarší tady bába. Ne, ty. Pak jsme měli pauzu a pak až ve Strakonickém dudáku. Strakonický dudák, ano, ale jako manžele jsme hráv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 
Legenda. A teď vlastně jste legenda. Se sešli těsně jako na jevišti spolu. Ve hře, ano. Jak můžu říct, na rock and roll. A teď se vrací, no, ale teď to je důležitý. Co chci říct, že se vrací teď na repertoár, my se na to všichni jsme rádi. Já ještě jsem jenom chtěl říct, že vlastně, protože Jirka je v Dlouhý, členem souboru divadla v Dlouhý, tak já jsem hojně docela navštěvoval divadlo v Dlouhý, protože dělají báječný divadlo. Takže jsem ho tam taky občas viděl, ale tak jsme jako zase možná mrkli, ale vlastně v podstatě
To je fajn, no. To je báječný. One, two, three, Matilda, don't all walking tap. Say, if you can beat me five, keep your big mouth shut. Hey, babaribab. Hey, babaribab. Hey, babaribab. Hey, babaribab. Hey, babaribab. Hey, babaribab. Yes, you don't pay me, no. Mama's on the chair, papa's on the cat. Baby's on the floor, blowing his mouth. If you're gonna be five, keep your big mouth shut. Hey, babaribab. Hey, babaribab. Hey, babaribab. Hey, babaribab. Hey, babaribab. Hey, babaribab. Hey, yes, you don't pay me, no. Mama's on the chair, papa's on the cat. Baby's on the floor, blowing his mouth. Černou náladu pozbyl.
Ale mě tohle představení rock and roll mě strašně baví, teda musím říct. Já se na to strašně těším. A dokonce bych řekl, že díky Bohu a díky načalstvu tady blbýmu, to přerušení by té věci mohlo pomoct. Já mám úplně, teď jsem si ten text vzal znovu, já jsem fakt tomu Mirkovi Hanušovi, jako který, autorovi, já mu volal a jsem říkal, Mirku, ty jsi to napsal výborně. Tenkrát, když jsme to před těmi dvěma lety zkoušeli, jo, a on to nosil, vlastně on ten text nosil v průběhu zkoušení, já jsem začal zkoušet a měl jsem 4 stránky textu. No, jo. Protože on měl mimochodem, Mirek měl koncept, on věděl, o čem to bude, jako, ale nosil to v hlavě, že jo, celou dobu, jako, protože to právě jednoho dne se objevil na zahrádce v divadelní kavárně a říkala, pro tebe něco mám, já pro tebe mám hru, kterou mám v šuplíku už asi 8 let, že jo. Jako. Bylo úžasně. A já jenom jsem chtěl říct, že to jakoby ve mně dozrálo. A já tomu Mirkovi volal, říkal jsem, Mirku, že jsi to napsal skvěle, člověče. No. To, co já jsem měl tendenci jako škrtnout, protože mi to takzvaně nešlo do huby, jo. Tak jsem se nad tím teďko, jak si ten text vlastně občas takhle vezmu a připravuju se na to, abychom, máme na to jenom 2 týdny, abychom to prostě dali dohromady, tak najednou jako by to dozrálo a má to další barvičky a to, co já jsem tenkrát chápal jako nějakou blbou zkratku, tak prostě teď mi to, musím říct, že se mi to čím dál víc líbí a se na to hrozně těším. Já se taky těším, já jsem to nestihla, já jsem to neviděla. Já jsem tady začínal, tak nechci říct, že tady končím, ale jako to je jako to mě pán Bůh nadělil docela dobře. Jo, jo. No. Návraty, ale to jsem se právě chtěl zeptat. Honzo, s tebou se život nemazlil, přes Loutkové divadlo Činohru tě dohnal až na pozici jednatele posléze do angažmá do Vinohradského divadla, aby se ocitl zpátky na pozici jednatele. A mě by zajímalo, když jsme tady před 5 lety začali na takzvané té zelené louce, jaký to je teď přebírat ten docela zničený úhor, rozkopaný a začínat tom znovu stavět? No, tak samozřejmě to není jednoduchý, ale řekl bych spíš, že není jednoduchá ta situace. Protože ta korona, ten prostě... Ty vládní omezení vlastně jsou tak krutý jako ke komukoliv, k jakýmkoliv podnikateli, který musí mít zavřeno, tak samozřejmě ke kultuře, která nesmí být, nemůžete. Vlastně děláme, zkoušíme, jako vyrábíme věci tady v obou divadelních domech, jak v městském divadle, tak v Lampion. A vlastně děláme to do šuplíku, ale to, proč ty divadla tady stojí? Proč si ty lidi vybírali tady ty peníze prostě po hospodách, aby to divadlo postavili, tak to dělat nemůžeme hrát, že jo, pro ty lidi. To je jako, to je asi nejhorší. Myslím, že to je ten nejhorší problém, s kterým já jsem vlastně, s kterým teďka bojuju tady, nebo bojujeme všichni, že jo. To ani ne to, co se stalo, to se prostě někdy děje a ať to bylo jakkoliv ošklivý, tak prostě myslím, že teďka je velký problém tohle, no. Honzo, ale ty lidi jsou tak nadržení. To já doufám. Jsou? Hele, my jsme hráli bez Roucha s Hankou. Měli jsme jim premiéru na začátku koronakrize na jaře, pak prostě ve výsledku jsme jim měli v září. Týden před premiérou, 10 dní před premiérou jsme to museli zastavit. A odehráli jsme premiéru jednu, druhou, to bylo, mělo 2 premiéry, a hned jsme jeli do Plzně na ten mezinárodní festival. A pak ještě jednou jsme to hráli. A musím říct, že po každý fakt standing ovation, lidi nadržený. Já už měl pocit, že to manifestace, že to nemůžou myslet vážně. Fakt. Ty to máš pravdu na tom venkově. Nebo venkově, ono i v Praze, ale já jsem hrála kdy? No, asi 3x se mi podařilo po vlastně od toho září, během září hrát. A hráli jsme tuším v Chebu babičku, pak ještě někde jsem měla 2 zájezdy nějaký a lidi úplně nadšený, ale už jenom to, že seberou tu odvahu a přijdou do toho divadla, víš, tak to že už svědčí samo... Že to je totiž ten půvab divadla, protože to nemůže nic nahradit. No jistě, to je to... To, že ta kolektivní, najednou tam vznikne nějaká kolektivní atmosféra, která se, ano, přesně, jak se násobí se a ty lidi prostě všechno prožívají intenzivněji, než kdyby na to koukali sami. No přesně, než jako televize, Netflix, nebo kino, proto divadlo bude vždycky živý, to je...
I když teď furt koukáme na seriály, že jo, to je hrozný. To je, to dobře, tak já to nějak budu směřovat k závěru a teď se zeptám už jenom na jednoduchou otázku, jak jsem říkal na začátku. Ty jsi vlastně byla celý svůj život tady na Kladně. Ježiš, no to Recky. Zní mohla hrozně. Jsi, mohla si odejít třeba z měla určité nabídky. Takže proč Kladno? Já nevím, tak se to nějak všechno sešlo. Já jsem teda nastoupila hned po škole, to teda mimochodem vlastně tu dobu, od toho 78. do 89. to byl nejstabilnější jako podmínky a soubor, když si to tak zpětně vemu. Jo, že ten soubor se budoval, že jo, občas se teda přibrali nějaký to, mělo to stálý režiséry, vlastně stála nějaká kontinuita, tady existovala. Pak teda samozřejmě byla revoluce, vlastně to bylo s Milošem Horanským, že jo, odešlo hodně lidí, s Hankou Bureškou, pak se to jako rozpadlo, pochopitelně, já šla na mateřskou, takže já jsem se pak vrátila zase do Kladna. No a pak se to začalo tak nějak jako převalovat, střídat, střídali se ty šéfové, ředitelé, vždycky to trvalo tak 4-5 let, bylo to opravdu teda no, fluktuace. Pokračuje furt, že? No, no, to, jo, že vlastně před tou revolucí to je paradoxní, že tady byly vytvořeny teda vlastně pro to divadlo nejlepší podmínky, já nevím. I když teda v rámci možností, že jo. A no a pak vlastně byly, když byly takový ty migrační vlny do Prahy nebo do toho, tak já jsem, říkám, buď jsem byla na mateřský, nebo jsem rodila, nebo nějak a pak nějak jsem si říkala, ale teď já vlastně, já to tady mám ráda, je to tady tak nějak jako můj druhý domov a přišli ty výborní pak přišli kluci, ty výborní jako kluci vždycky Honza. A parta se udělala bezvadná a to jako už bych, i když jako bylo pár let, kdy jsem si připadala jako vyhořeně a to, tak jsem si říkala, už to stačí, už jsem unavená, už tak si chvilku odpočinu. Ne, já jsem si neříkala, že si odpočinu, já jsem říkala, ne, a už to stačilo, už prostě. Nemám co dát dál, no, tak jsem šla do toho takového toho, já nevím, já tak nerada říkám důchod, ale je to tak, musíme se s tím ráda, že smířit. No a pak přišel Jarda po dvou letech a říká, hele, počkej, pojď tam, jako, ne, Jarouško, já už jsem stará, já už, prostě už toho bylo dost, ne, já, hele, budeš hrát tohle a to a to. Říká, dobře, tak na půl úvazku, no, pak jsem přišla, smlouva, to říká, 4 věci, ne, nejdřív 3, pak 4, pak, no, ale byla jsem ráda. No ne, a pak protože babička. Dobrý, úžasný, ano, až jsem to dopracovala k babičce. Ale geniálně. Jiří, ty jsi vlastně po angažmá přijel zkusit jiné divadlo než Kladno, byl jsi 2 roky v dnešním Švandově divadle, jsi zakotvil v Dlouhé, kde jsi dodnes. Ano. Ale nicméně to Kladno přece jenom, jaká je vzpomínka těch 20 let, nebo ty jsi tady byl, žil? Ale já jsem tady byl 22 let v podstatě, ale v té době už jsem dělal v Praze, ale pořád jsem ještě tady dohrával a byl jsem tu funkařem. No co, to je podstatná část svého života tady jsem prožil, teď já jsem bydl tady v tom herečáku ve dvoře a já tenkrát, když jsem tady byl rok v angažmá, tak pak jsem se rozhodl, že tady budu bydlet. I když jako Kladno mě zrovna jako město moc nebralo za srdce, ale jsem si řekl, tak to, že bydlím v Praze a hraju na Kladně a strávím spoustu času dojížděním, to je takové na to, pořád nejsem pražský herec, prostě jsem kladenský herec, tak co si budu. No a takže jsem tu prožil spoustu let a lásek. Bylo to krásné. Rádi, že se zase zvrátil po letech tady do té právě inscenace. Honzi, a na tebe v období zmaru a toho nejhoršího, co jsme tady mohli zažít, zazněla tvoje legendární věta, už tam nikdy nevstoupím. A jak se řekl, nikdy neříkej nikdy, tak proč se vlastně najednou, ty jsi to jednou krásně řekl, já to vím, ale neví to ty lidi okolo, že jsi vlastně vrátil. No, protože
to když jsem se setkal s tím, že teda jak se mě tady nechtějí, hlavně teda politici samozřejmě tehdejší, tak jsem si prostě zařadil svůj jaksi profesní život úplně jinak, že jo? Tak jako já jsem byl chvíli, jako jsem nic nedělal, protože jsem ztratil kontakty veškerý, protože já jsem vlastně tady hrál na plný úvazek, řídil jsem dvě divadla, takže to jsem si nemohl dovolit ještě jako lítat někde po natáčení, takže jako nic nebylo, že jo? První tři měsíce úplná nula, jako. A tak jako tak jsem stál, říkal jsem si, no to je jako dost katastrofa, tak něco musím vymyslet. No a otevřeli jsme se sestrou švagrem, jsme otevřeli obchod, že jo. Už jsme si otevřeli obchod s rybářskýma, chovatelskýma, outdoorovýma potřebama, že jo. Takže výborně jsme ho otevřeli v lednu, když v únoru všechno zavřeli, že jo. Takže, ne, ale nás nemohli zavřít, protože my zase máme jako to žrádlo pro psy a pro kočky, takže to se nezavírá, že? Takže my jsme furt otevřený. Sice ty tržby nejsou takový, jak by člověk představ. No a pak přišla ta nabídka z těch Vinohrad, no. Vlastně, no. Pak najednou prostě se mi ozval Juraj Deák, že se mnou chce mluvit, takže jsem naběh do toho, no takže tam už jsem vlastně jako, to už bylo jako jasný, začal jsem zkoušet, pak mi nabídli angažma a bylo to, no takže jsem v angažma a takže jsem měl vlastně zařízený, měl jsem obchod, angažma na Vinohradech a nádhera. Jako to, co si můžeš přát, bydlím ve Strašnicích 10 minut tramvají dolů, jako jo. No a pak to přišlo, to se to tady otočilo, kladně, že jo, jako, a pak přišel telefon, že jo, pojď zpátky, jako. Žádný flátán. Ale ne, tak já jsem samozřejmě mohl říct ne, a tak jsme se sešli s Jarouškem narychlo, s Lánským, že jo, tak jsme si řekli něco, no a, ale ten boj o to divadlo, vlastně o to bytí tady, jako v tom divadle, byl takovej a ty lidi za mnou tak strašně stáli, že to bylo vlastně nemožný jako se nevrátit. Mm-hmm. A i s tím jako takhle vlastně, když jsem mluvil pak s Tomášem Cefrem, ředitelem Vinohrad, že s Jurajem Deákem, tak když jsme o tom takhle spolu mluvili, tak oni to chápali, že prostě tak jako oni to sledovali samozřejmě. Já jsem ani netušil, že to někdo sleduje, jo, tak ten boj nakladně vlastně jako o to divadlo, jo, takže takhle, no. Takže vlastně v podstatě mě stejně nic jiného nezbývalo. Že jo, no. Já si pamatuju, jak jsi se vrátil a přišel a říkal, protože my jsme se vrátili, protože my to tady milujeme. No to je další věc, samozřejmě. A tím je vlastně zodpovězený jakákoliv otázka na tvůj vztah ke Kladnu a Kladenské. Tak deťák, protože že jo, tak 30 let, je mi 56, tak se to představ, že jo. No, tak jsem tady vlastně více jak půlku svého života, žiju tady, jako jo. Že to prostě, ale přesto jako žiju v Praze, ale žiju tady, že? Ten no, profesní život žiju tady, no, přátelství ale a všechno. Přesně, je to takovej zvláštní fenomén, to není žádný podobný divadlo v Česku oblastní, kde jako většina herců dojíždí, teď už teda dost herců bydlí v Kladně, ale už samotné to dojíždění ráno na zkoušku, ze zkoušky do Prahy, pak večer na představení a to se během času vytvořily takový různý jako tradice. Já když jsem teďko jela, tak jsem si to uvědomovala. Havrani v Lidicích, v Buštěhradu. Co to znamená, jo? Jako, že to bude v pohodě. Ovečky u dálnice. A pak hlavně, když, protože se jezdí kolem letiště, že jo? Takže když startuje nebo přistává letadlo a nám se podaří to podjet po té dálnici, tak bude dobrý představení nebo zkouška. Ano, si člověk vymýšlí jako takový. Když se znáš, co letí letadlo, tak je to úplně. Když ho vidíš, jak je to fajn, a když letí nad tebou, když jedeš tím autem, tak vlastně jako máš taky, dneska bude výborná. No přesně tak, ale to je právě to dojíždění, že strávíš opravdu půlku času v autě, že jezdíš. No tohle jako... já jsem byl trošku ochuzený, protože já tady bydlím celou dobu. Má to něco do sebe. No asi jo, no, tak já bydlím teda ne na Kladně, já bydlím v Hrdlívu, no. No tak to... v lese. Les. No, teď já vím, když jsme tam byli, no, tak krásně, ale to byste nepostavili. Takže já jsem to vlastně nikdy neopustil, tenhle ten prostor. No. Pořád vlastně, proto třeba vím, kolik lidí mě říkalo, který viděli rock and roll, jo, tak jako mi říkají, tyhle, my na to musíme znovu a tak... Jsi viděl ty maily, co chodí?
Zamlouvám si první řadu, číslo sedadla 9, 10, 11, kdykoliv. Ještě jsem to neviděla. No, o tom jde neuvěřitelná fáma, jako na to, jak se to hrálo. Aby to nebyla fáma nakonec. No, tom právě se musíme snažit. Takže tady já vám asi moc poděkuju za nádherný vzpomínání, za nádherný večer a vás, diváky, moc zdravím a můžete se těšit na další díly našeho legendária. Naschledanou. Naschledanou. Byla to má první láska, s kterou jsem se zahodil. Byla to má první láska, s kterou jsem se zahodil. Když jsem potom potkal druhou, tu první jsem odhodil. Naschledanou krokodýlo, naschledanou kajmane. Naschledanou, Mr. Presley, ať se nám nic nestane. Žádná láska není věčná, každá jednou přestane. Pluli jsme spolu v loďce malé, tam, kde teče řeka Nil. Pluli jsme spolu v loďce malé, tam, kde teče řeka Nil. Za námi se líbě ploučil starý přítel krokodýl. Naschledanou krokodýle, naschledanou kajmane, naschledanou Mr. Presley, ať se vám nic nestane. Žádná láska není věčná, každá jednou přestane. Waha! Když po trapu vidím děvče, svoje s jiným ochem jí. Když po trapu vidím děvče, svoje s jiným ochem jí. Povídám si, ochu milý, musíme se rozejít. Naschledanou krokodýle, naschledanou kajmane, naschledanou Mr. Presley, ať se nám nic nestane. Žádná láska není věčná, každá jednou přestane. Naschledanou krokodýle, naschledanou krokodýle.